Ahoj, tady Veru AM, já ti vítám na mém kanále Veru AM a samozřejmě ti vítám i u dalšího dílu ze hry The Sims 4 a z naší série Rodinka Avery. Tak se podíváme, co nám přinesly další dny. Ariel asi už nevydržela s tím čekáním, tak to převzal Jonathan a půjde uspat Bobby a uklidit nočník a dál pokračovat ve spánku. Každopádně je to škoda, že tady není sníh. Že se těšili na pořádný sníh a stavení sněhu láká s rodinkou a bohužel. Jonathan je skvělej táta. Na dobrou noc tady čte Bobby pohádku a rozhodně by si přál ještě syna, jen netuším, kam to třetí dítětko dáme. Možná až holky budou trošku větší. Počkej, ty jsi to neuklidil? Začíná jaro a s jarem uklidíme i náš stromeček s dárkama a vánoční výzdobu. Vrátíme skřínku na místo. Mika už takhle brzo ráno běhá po domě. Tak jako první Arielka vstává. Kde se nasnídá, tam mohla by dělat třeba jarní dekorace, když nám dneska přišlo jaro. A dneska by i mohla jít rodinka třeba na výlet, možná do komunitního centra nebo někam se podívat. Teda Ariel asi stále nemá tu logiku na páté úrovni. Tak se pojď najíst a pojď ještě trénovat chvilku. Jonathan, to samé, chybí mu tady kutit, tak půjde ještě kutit. Tak šikovná Arielka. Pořád nás zvou do toho bublu, bablu, ale nemáme čas. Ariel, stavej. Ježiš, ten je nešikovnej. Bobby zase spí a prostě je spací dítě. Aha, Jonathan nám asi bouchne, ale mohl by postavit robota, co? Arielka mezi tím dokončila jarní výzdobu, tak ukáž, co máš krásného. Jo, to je moc hezký. Tak, to je super, se jí povedlo. Ariel se musí dát sprchu. A nevím, Arielko, jestli je dobré být tady blízko toho stolu, ale můžeš experimentovat s tatínkem třeba. Uklidobot, jo? Co bychom mohli vytvořit za bota hračky? Chci mít mluvko bota. Motivátor. Tak to ještě tím moc neumí, ale aspoň má hotovo. Na ten se nesnídá a můžeme jít na výlet. Ježiš, proč jsi špinavá, Miko? Uj, zla. Čuně to je, pojď na Danovi. Jo, Ariel by mohla. No, mohla by až potom zasadit to ovoce, ovoce, zeleninu, budu mi zatím zalít. Arielka bude šikovný kutil, ale my půjdeme na výlet. Tak, pojď tady. Malou Bobby a půjdeme jí dát k hračkám. Stejně jako Ariel by se mohla jít společně. Jo, Ariel se mezi tím potřebuje odskočit ještě. A ona právě plánovala, že si holky půjdou hrát a ona by mohla jít cvičit. Protože je to potřeba, soudila.
Ježíš, Johnny tady zase nesnáší něco. A vždycky proti všemu. A tady zase ta slavná fitness hvězda, která mi odmítla dát podpis. Jo, ona ti utíká. A taky pojď cvičit. Bobby, kam běžíš? Pojď sem. Chci si tady hrát. Do dětského koutečku, nejradši bych ji tam zamkla, kdyby to šlo. Aha, tady nám ukradli stroj, takže Jonathan si jde na záchod. A pak půjde tady cvičit. Zvědavý Johnník. Takže nic cvičí. To je hezký, Arielka si našla kamarády. A ty si nechceš hrát, nebo kam si jdeš hrát? Tak aspoň má Arielka nějaké kámoše. Ariel tady cvičí, sam Jonathan tady cvičí. Jen se snaž pořádně. Neruší. Taky bychom nějaké posilovací stroje potřebovali pořídit domů, co holky, jak jsou na tom? A ona má hlad, chudinka, ježiši. Tak, Ariel je na čase udělat jídlo. A ono tady je jídlo. Takže pojď běhat dál. Ne, společně. Tak a malinká si může sem dojít. Johník miluje lednice. Někde je Mika. Jo, to je tady vlastně s náma, ona jaký špinavá, tak ji prostě nemůžu poznat. Hele, Jonathane, neflákáme se a jdeme tady cvičit, jo? Rodina, takže šup šup, cvič, dělej. Co ty už jdeš pro tu bramboru, nebo co to tam je? A burger, no tak to má malá ráda. Tak. Tady můžeš dělat nepořádek z jídla, tady jo. Už nám tady udělal nepořádek. Je do toho, tady to nemusíme uklízet my. Ježiš, ale to je fakt čůňo pořádný. Do šušňu žroutu. Ne, očkej, nebude mi nadávat. Mají se rády. Jo. Tak co cvičíme? Už necvičíš? Určitě by mohla jít Bobby pěkně přebalit. Můžeme přebalit, dobře, taky nebudem přebalovat, tak budeš cvičit, tak ona se... myslím, že Sminka je very super. I very super, a chce, aby z ní byl nejlepší kámoši. Můžeme být nejlepší kámoši. Super, máme dobrou reputaci. Ale jdi běhat ještě, jo? O toho tu jsme, abyste si pořádně dneska protáhli těla. Tak, pojďte si holky zase hrát. Naše silné přátelství mě dovedlo k myšlence, že bychom spolu měli bydle. No, děláš si srandu? Nebudeš s náma bydlet, ježiši. Tak to je docela drzý kámoš, jakože prostě... Nechci, aby s náma bydla, už takhle máme malo místa. Drzost. Tak, co ty, Arielko? Ty máš kámoše. Bobby si hraje venku. To v nepořádku z jídla. Čiže je to tady tak bezpečné. Jonathan už jako opravdu nemůže. Ne, tak se půjde vysprchovat. Chcím říct, že Ariel je opravdu... Jako nepřekonatelná, jak dlouho cvičí už. Jonathan to vzdal. A jde za Bobby. No je to trošku nepořádek. A vysílený je, jo? Bychom mohli udělat dobrého. Elote? To neznám, co to je. Pro vegetariány. Aha. Lantýny. Že by to něco, ale tak ještě nemá hlad.
ještě si jde na záchod a mohl by třeba tady hrát, nevím, karty, sám, jde to? Ariel, ta fakt běží. Co nadávat Juníkovi? Třídi to. Nemáš nadávat Juníkovi. Ten naštvaná nehraje si se mnou. Pojď si hrát tady s Ariel. Lobí šup. Na mnohemíka narazila do zdi. Tak už si holky hrajou spolu. Ariel poběží do té doby, dokud bude moc. No, že na to ne, asi jsi zbyl sám na toto. Na karty. Co bys ještě tady mohl dělat? Hrát s Arielkou, vej, teda. Víš, že tady Arielka, tak pojď hrát s Arielkou. Toto očividně nebaví si hrát. A Bobby je očividně velmi šťastná. Je tady hubská. O, to je zlato. Na, hraj si ještě. Ariel potřebuje běhat. Jo, ty se s nám přidal, jak se jmenuješ? Aliko, Alika, ahoj. Ne. Jaký má Jonathan poker face? No, myslím si, že asi největší časí domů teda, ale... Očividně Ariel může běžet non-stop, vypadá to, že... Ježí zase šibe. Dobře, takže jí domů asi koupíme běžecký pás nebo něco takového. Ale myslím si, že asi už opravdu půjdem domů. Ženík je už vysílený, ten nám tady usnul. Miká to už běží. Vinavá je. Můžeme ukradnout jídlo? Nemůžeme. Tak a naposled odchází Jonathan s Bobby. Tak Bobby by rovnou mohla jít spinkat, že Jonathan ji uklidní a uspí. Ariel tam má dost energie, takže půjde ještě zasadit tady přerostlé rostlinky, aby mohla třeba za týden soutěžit. Doufám teda, že bude soutěž v rostlinách. Ariel si půjde ještě dát véču a měla, no ona má taky dost energie. Co žucháš do Miky? Musím jí vomejt. Ne, nepojď se ještě sprchovat. Když chvilku třeba cvičit Miku a pak ji umejeme. Tak rozhodně musíme pohnojit. Všechno to se dá. Úrodu. A všechno zalijeme. Tak ne, se půjdeš spát, tady brzo na to ještě by se šla spát. Můžeš si dát relaxační koupel v růžových lístcích. No a Ariel by rozhodně mohla vykoupat Miku, jestli to půjde. Jonathan, ten je vysílený z toho cvičení, já se ani nedivím. Tak uvidíme, co vypěstujeme. To máš energii běhat. Asi by bylo úplně nejlepší, pokud malá Bobby bude morskou panou se přestěhovat jinam, víc k moři. Uvidíme, nemáme zatím moc financí. Tak doufám, že Mika půjde, umít. Ale pořád teda nemáme tu pátou úroveň logiky. Tak a pak pojď spát. Jak to spíš? Spí normálně. Tady. Okurky. Tady si Arielka chilluje v koupelně s okurkama. Protože bude Mika čistá. Jako reálně by mě zajímalo, co to je za křížence, jste nějaký dalmatin s malým kníračem, nebo ona chce ještě hrát, jej. Kam běžíš?
Duníku, ty mi jdeš zase asistovat k večeři, viď? Jo. No ahoj. To je ten nejlepší kocour, tohleto. Nenapíchni ho vidličkou. Ano, aktivní Mika běhá kolem baráku. Asi i hlídá dneska. Tak a už půjdeme spát. Co nás vůbec v tomto týdnu čeká? Musíme se podívat, abychom nezapomněli zase na něčí narozeniny. A ceny Starlight dnes, to se nás úplně netýká. Není doma, to je dobré. Sportovní den nic. A v pátek má narozeniny Bobby. Nesmíme zapomenout. A ještě se pojďme na další týden. Tak a další neděle teda má narozeniny Arielka, dobře. Já bych musel to zapsat někam na nějakou tabuli. 4 ráno se nám probudil Jonathan s ukrutným hladem. Když se nedivím po tom včerejším výkonu. Tak mohl by si dát snídaní, začíná za 6 hodin a stihl by se ještě s Mikou proběhnout. Ale nevypadá, že by měl super náladu, možná ani nebude mít náladu jít s Mikou ven. A super, máme čisto doma. A Miko, uvidíme, jestli Jonathan s tebou brtí. Co tady zase smrdí? Ježiši. Kde seš, Miko? Tak. Nevím, jestli s tebou je možné aktuálně jít běhat. Někde. Jít na procházku, jít si zaběhat, tak pojď, Jonathane. Pojď si s Mikou zaběhat. Ty jsi pochválil, ona Otvora to je. Nech to, fuj. Prase. Dobře. Nejenom, že kokrhá kohout, ale kokrhá i celá Ariel. Uklidí zkažené jídlo a vezme si zbytky. Doufám, že Jonathan už běží. Arielka má rozvyklený zub, měla by se připravit na to, že oni brzy přijde. Aha, takže musíme vyklat nebo vytrhnout. Kam jdeš? Dobře, tak ještě dej přednášku o žraní těch bobků. No už běž ven. No, už běží, super. Takže Arielka by si rozhodně měla čistit zuby. Jo, vyvyklat, takže takhle půjde vyvyklat zub. Takže jak se vyklá zub? Že máš venku? Ne. Tak zatím nic, tak se půjde aspoň nasnídat. Podíváme se, jak běží Jonathan, ten teda moc neběhá. Hop, hop, hop. Každý ráno budeš chodit běhat s Mikou. No, vypadá to, že Ariel včerejší běhání dalo hodně. A máme tady nepořádek. No ale ten už je zkažený, ježiši. My jsme nechali zkazit ten sýr. Říkám, že naše rostlinky hezky rostou. Sice prší, ale myslím si, že bylo důležité pozbudit krůstu. Těch 5. Rozhodně máme tady breberky, tak to postříkáme. A Ariel musí do práce za 2 hodiny, ach jo. Tak to úplně nestíhá, to asi budeme se tu dělat odpoledne. Na králíčka, ani nemáme čas na králíčka. Právě, no bohužel nemáme čas. Aha, teď nám to přibylo trošku víc, to je vlastně další týden. Nevadí. Jonathan, ten se moc ani neunavil. Když dá tady Bobby. Ariel půjde do práce. Aby si vykla ten zub, tak to zkus. Že vytrhneš? Necinta.
Ne. Ještě? A vytrhnout. Au! Ježiši! Máš vytržený zub a máš ho někde? Nebo si nechat opravit? Aha, takže se můžeš nechat. Ale nevím, kde se necháme opravit. Jdeš k zubaři? Že to zase smrdí. Pojď už domů. Ne, to je čuňo, fakt. Čuňo hrozný. Jsi takovou dálku pustou psa, pojď domů. Tam stojí a tady mu smrdí dítě zase. Ne, vykoupat. A mohl by si s ní... Ne, pojď do práce. Ale vykoupat. Tam se to podělo. Siminka Ariel nikde nemůže najít. Sadu pro testování půdy. Je si celkem jistá, že by tu měla někde být. Nemohla to být sabotáž? Siminka Ariel po ní pátrala celé hodiny a začal jí docházet čas. Potřebuje zkontrolovat vzorek, než se o to začne zajímat šéf. Já si myslím, že by měla přiznat pravdu. Šéf přijal celou situaci s překvapivým pochopením, dal jí novou sadu a prodloužil termín, tak to nehodnej, to je super. Ještě, že nelhala potvora. Tak, prosím tě, ty už si ale koupal, Bobby, ty musíš do práce. Zkusíme, Bobby, vzít chůvu. A najmout chůvu. Uvidíme, kolik nás bude stát. A Bobby by mezi tím mohla... Nemůže na nočník, tak si půjde hrát. Chůva mete? Mít? Asi? Dorazila pošta a účty. No. Dá se ještě. A jo, my konečně budeme mít kuřátko. Takže Ariel rovnou půjde vylíhnout vejce. Asi by se měla tady postarat hned tady o ty breberky. Pozvodí k růstu všechno. Až nemáme místo. Co to děláš? Na něco ničí. No, tak doufám, to nezničíš. Tě v tom podporuji. Tak, Karelka rozhodně si půjde dát jídlo. A ta chůva tady nechala... Je školní obrázky. O, to je krásný. No to ten je úžasný, to se Arielce povedlo. A půjde dělat úkoly. A máme projekt. A nemáme místo na projekt. Dobře, tak ho dáme ven. Kam jdeš, Bobby, teď prší, ta chůva tě nechá. No já nevím, aby nebyla nemocná paní chůvo. No tak kde seš? Ona se ani nestará. Ježiši, nás mrdí kurník. No, to půjde vyčistit. Koukám, že to trochu nezvládáme. Chůva doufám, že odešla. Ježiš, ne, neodešla. Ona nám rozbila. No. Ach jo. Dobře, tak Ariel už nemá náladu pozbuzovat, ale prosím tě, ty jdi domů. Jdi domů už. Ani nočník neumí uklidit. Chudák Bobby venku. Pojď dovnitř. Prosím tě, už odejdi chůvo. Kolik budem platit? 140, no to jde. Řekla jsem to horší, ale tvé služby byly nedostatečné. Zahoď to. Nemáme čas to nosit tak daleko. Máme nějaké vejce k vylíhnutí? Nic, no. Prodáme. Jonathan je tady doma, má hlad a smrdí. No, tak nám tady aspoň může uklidit. My zase můžeme hnojit. No fakt, že jo? Ježiši, má... Aha, moje bože. No, už aby vyrostla.
Doufám, že to brzy opustí tohleto. Ale prosím tě, pojď domů. Tak rozhodně Johna tam bude muset uspinkat, Bubí. A Arielka taky už musí spát. Ne, ta potřebuje na záchod a půjde spát. Nemá. No, nemá. A není úplně nejšikovnější. No, jakože vyloženě smradlavá domácnost. Že ta Mika je taky zase špinavá. Ale máme kuřátko, to je hezký, máme své první kuřátko. Kohoutka ještě k tomu. A proč ty nespinkáš, ti spinkat? Ti chůvá tady nechá tohle, jen tak jako? Ne, nikdáky. Vykoupeme Miku. Je tvůj poslední úkol, jdi spát. Ne, venku to neutíde, ty zbytečný. Tak máme uklizeno a může jít Ariel konečně spát. Sice pozdě, ale přeci jenom. Už usíná, tak utíkej spát po náročném dní v práci. Dostali jsme se na konec tohoto dílu, já vám moc děkuji za shlédnutí. Také děkuji za případné lajky, odběry, pokud se vám video líbilo a těším se na vás zase příště. Ahoj!